Tak žijeme v moderní době, průmyslové době, a to má své dopady. V pitné vodě je dnes úplně všechno možné. Jo, většina novostaveb má problémy s bakteriemi E. coli, potom má problém skolaudovat, protože pro kolaudaci potřebujete pitnou vodu. Dost často jsou to dusičnany. E. coli se tam objevují, protože jsou miliony rodinných domků, které vlastně mají septik, a který v životě nevyvážely. Je někde prostě proražený do země, takže tam, já nevím, 30-40 roku vám tam zasakuje bordel do země, takže vám to otráví celou lokalitu, takových otrávených lokalit je v republice spousta, zatím se to neřeší. Na východním Slovensku jsme potkali dokonce něco zajímavějšího, arzén ve vodě. Jo, vlastně tomu člověkovi se řeklo, že ať si udělá test na arzén za 3000 korun, pokud by se neudělal test na arzén, ani by to nevěděl, v běžných testech se to neobjeví. Posudek byl ten, že s tou vodou nesmí zalévat ani rajčata. Jo, ale tak to je na východním Slovensku, to se na Moravě v Čechách nevyskytuje. No, klasické problémy jsou ty, že vlastně máte zanesené potrubí za 20 let, vápenec, železo, mangán, vodní kámen a pořád musíte čistit koupelnu, protože je to všechno zanesené. To je velký problém, tvrdá voda z velkých oblastí. V některých oblastech naopak je hladová voda. Jo, v Beskydech jsme měli hotel, kde jsme měli rekonstruovat topení, kde byla hladová voda, ona neměla žádné minerály, všechno rozpouštěla. Protože voda je vlastně nejsilnější rozpouštědlo v přírodě. Jo, každou trubku, kterou našla, zkrátka rozežrala velice rychle, každý bojler taky. Jo, takže ta voda je taková náročnější věc. Nehledě na to, že dneska v té vodě už máte navíc ještě stěry z pneumatik. To, že vy vlastně tu pneumatiku ojezdíte někde za rok i dvoje pneumatiky, že? Tak vlastně to se někde v té přírodě projeví. Dalším obrovským problémem je vlastně chemizovaná zemědělská výroba. Dovoluji si tvrdit, že životní prostředí ve městech je mnohdy daleko lepší, než někde na okraji vesnice, kde máte 16-20 postřiků za léto. To jsou chemické útoky v podstatě. Ti lidi si stěžují, že vlastně všechno jim v polovině srpna na zahrádce uschne, protože chemik, zemědělec postříkal postříkem pro dozrávání obilí. A vám to dotraje všechno taky, přestože vy nechcete, ale jste zasaženi, ale to je jiná oblast. Dneska je největším strašákem vlastně mikroplasty. Jo, říká se, že mikroplasty jsou všude ve spodní vodě a že je nejde odfiltrovat. Podárně kanalizace řeknou, že je to buď drahé, nebo že to nejde. A na závěr potom sdělili, že mikroplasty jsou neškodné, tudíž že vlastně filtrovat ani nebudou. Takže prohlásili za neškodné, ale vy to pijete. No a dalším problémem jsou vlastně léky, hlavně antikoncepce. Ta je všude ve vodě, ta se nikde neodbourává. No a taky prohlásili o tom, že nejde odfiltrovat. Ještě se vrátím k těm filtrům, používá se všechno možné, od sypání stříbra do studní, což je perfektní věc na ty bakterie, po uhlíkové filtry, což je taky perfektní věc na umývadle, potom nastoupily, dá se říct, reverzní osmózy, které byly poměrně drahé, když jsme s ním začínali před 10-15 lety, tehdy jsme začínali na 45 tisících. Byly to reverzní osmózy, které byly pouze pro jedno umývadlo, zkrátka se dávaly do kuchyně. No. Další zajímavé filtry byly na železo. Železo je drahé. Můj známý má filtr asi 15 let v provozu na železo. Stálo ho 100 nebo 200 tisíc, je to obrovské v kotelně. Ale vlastně dneska už jsou filtry na všechno. Toto všechno se dá odbourat a vy můžete pít kvalitní vodu kontrolovanou. Jo, vodárny a kanalizace by vám měly dodávat vodu, která má 10 mg hořčíku a 30 mg vápníku. Toto vodárny nedokážou tuto normu dodržet. Vy jí takovou doma vodu mít můžete. Takže dneska už jsou reverzní osmozy, které jsou vlastně na celý rodinný dům. To znamená vlastně do 20 000 korun. A máte na to napojenou i studenou vodu, i tu koupelnu, protože to má vlastně průtok 3 kubíky za den. Takže s tím v pohodě utáhnete nejenom malý hotel, ale plný provoz celého rodinného domu. Provozní náklady roční za ty cartridge jsou asi 2400 korun. Jo, protože ta voda vlastně se filtruje úplně perfektně přes membránu. Přes membránu neprojde nic, ani ty mikroplasty, ani ty léky. Tam projde jenom H2O a za membránou vlastně tam ještě UV lampa na bakterie a za membránou je vlastně jedna cartridge, která dodává vápník a druhá hořčík. Takže vy máte přesně stanovenou vodu. Udává se dokonce, že lidské tělo v nějakých 48 letech obsahuje zbytečně 3 kg tady těchto látek, vápník, hořčík, železo, mangan.
Jo, a pitím této vody to rozpouštíte, takže vlastně pití této vody je zdravé. Pití vody je zdravé, to bych podotknul, ale musíte pít zdravou vodu. Jo, takže vlastně odbourává tato reverzní osmoza, odbourává i to železo až do 1 mg. Takže je to perfektní věc, umí to spoustu zajímavých věcí odbourat a vy můžete mít do země krásnou čistou pitnou vodu, nezávislou na to, čím ten zemědělec kolem vás právě postřikuje lidi, jaký chemický útok zvolil, nezávisle na tom, co je v zemi, protože tam je mnohdy obrovské zamoření, zatím se to neřeší, kouřící komín na baráku vidí každý starosta, ale to, že země spodní voda je zamořená, se zatím neřeší. Vy to řešit můžete, jde o vaše zdraví. Takže v případě zájmu kontaktujte firmu www.studniavrty nebo www.masterenergy. Rádi vám poradíme, není to dneska už drahé. Tady na videu to vidíte, je to pro celý dům, funguje to špičkově. Kvalitní, čistá, pitná, zdravá voda pro každou domácnost. Je dnes dosažitelná. Voda je strašně zajímavá věc a v podstatě odráží náš životní styl, náš životní způsob. Jo, proto tvrdí se, že vlastně v automobilovém průmyslu se bojuje proti neškodnému CO2. Tím, že jsou tam katalyzátory, všechno ostatní a zatěžuje se životní prostředí zase mnohem problematičtějšími těžkými kovy a úplně daleko horšími jedy. CO2 není takový jed, máte to v každé flašce od piva, v každé sodovce. No a jinak voda je strašně zajímavá, vodou ze studny se dá i topit. Výkon každého tepelného čerpadla jde nahoru, to je pak systém voda-voda. Největším odborníkem, kterého znám na systém voda-voda na tepelná čerpadla, je inženýr Rudolf Vítek. Ten s tím má zkušenosti, vod je strašně mnoho způsobů, dělá to různé věci, ale má to zmáknuté. Zkrátka, když se to umí, tak vodou ze studny se dá topit velice spolehlivě a velice jednoduše a velice účinně i své pomocí. Reverzní osmóza je velice zajímavá věc. Říká se, že kdyby vám soused nalil litr benzínu do studny, stejně budete pít čistou vodu. Prostě ta účinnost filtrace je tam obrovská. Jo, ve vesmíru taky vlastně v kosmických lodích filtrujete vodu, těžko se opotáhnete 5 kubíků vody, abyste s ní spláchli záchod a vypustili ven. Jo, tam je uzavřený koloběh vody. Jo, vlastně vodu, kterou použijete, vyčistíte a znovu ji použijete. V Kanadě je to tak, že dotace na rodinné domky, které mají pod sebou velkou nádrž na vodu, a cyklus vody je tam uzavřený, koloběh je tam uzavřený. Jo, takže vlastně vy do baráku a do toho systému nepřijímáte vodu zvenku. Takže vy tady s touto filtrací v rámci dešťové dotace, když to přeženu, byste mohli mít uzavřený cyklus. Takže pokud vás nějací politici straší tím, že bude válka o vodu, tak jim řekněte, že technicky je to dávno vyřešené, že není problém čistou vodu vyrobit z čehokoliv, vysoce efektivně, poměrně levně, prodejte jim to. Politikům se nedá věřit. Tyto všechny látky, ať jsou to těžké kovy, ať jsou to stopové různé prvky, přes membránu reverzní osmózy neprojdou. Ani bakterie neprojdou. Takže opravdu máte možnost perfektně mít odfiltrovanou vodu, kvalitní čistou pitnou pít. Zrovna tak máte možnost mít perfektně čistý vzduch ve vašem rodinném domku, pokud víte jak na to. Velké firmy nebo většina firm řekne, že smog odfiltrovat nejde, ale je na to český patent, běžně se to prodává. Samozřejmě smog se odfiltrovat dá, takže i v době smokových kalamit můžete mít krásně čistý vzduch. Proměňuje se vlastně na CO2 plus vodní páru zářením. Takže nic složitého to není, v televizi to neuvidíte, protože kdyby se tento český vynález měl dostat do televize, má to certifikováno, má to patentováno, tak by to stalo 750 tisíc, dostat to do hlavních zpráv. A proč by někdo měl platit 750 tisíc, když firma mu šlape i bez toho, bez těch televizních zpráv. Takže ono, je to o výběru technologií váš dům, není to o tom nacpat do toho obrovské peníze nebo drahé značky. Právě ty značky občas nebývají příliš kvalitní, protože cenu zvyšuje ta cena té značky, toho nápisu. Dost lidí proto hledá spíše ty technologie a co v tom je. Ten nápis není až tak důležitý. Takže vyberte si technologie, seskládejte si to optimálně, není to o drahé ceně. Naopak váš provoz domu může být směšně nízký, levný,
a vysoce zdravý, zdravé prostředí. Zdravé životní prostředí pro nás a pro naše děti.